Čauky krásky, vítám vás z dnešního videa. Omlouvám se za tu pauzu ve videích, mně se totiž vůbec nechtělo točit, já se vám přiznám, mně se fakt nechtělo, nic se mi nechtělo, ani doma, nevím, já jsem prostě strašně odporu úplně ke všemu, takže nevím, co to bylo. Dneska už se mi zase chce, možná protože byli naši doma, tak se mi nechtělo ani točit, protože vím, že tady furt bude nějaký hluk v pozadí, tak mi prostě do toho nechtělo, takže točím spíš během týdne, když jsou naši v práci. No a dneska to bude video, o který si teďka píšete snad čím dál častěji, tak jsem si teda říkala, že už ho teda natočím. Píšete si i o jiný videa, to jo, ale tady o to teďka mám pocit jako čím dál častěji. Takže dneska to bude moje kolekce voňavek. Předem vám říkám, že vůbec neumím popisovat vůně, prostě všechno voní stejně, jo. Ne, já fakt neumím popsat vůně, ale pokusím se. To bude asi, ale bude to hodně zmatený, takže spíš si dozvíte, který voňavky mám, asi ne, jak voní. Takže, já nevím, kterou začnu já. Tady mám nějaký po boku. Tady ta voňavka, to je asi, je to, já žádný parfémy nemám, jako pravý parfémy. Ale mám většinou ty toaletní vody, parfémované vody, tak takový. No. Prostě ten, co mi asi nejvíc voněl v celém životě, tak byl tady tenhle ten David Beckham. Takhle. Beckham Signature se to jmenuje. Je to tady ta fialová. Je to teda dámská vůně, ale krásně to voní úplně. Je taková strašně silná. A to je asi vše, co vám k tomu řeknu, protože nevím, co mi to připomíná. Ani tady nepíšou, jako jak by to mělo třeba vonět. Nevím. Ale strašně krásně to voní a je to hodně silná, taková těžká vůně, bych řekla. A já takový mám docela ráda. Že to vypadá takhle. Máte pěkný obal, už mi došla. Takže doufám na Vánoce snad. Protože už ho nemám asi tak 3/4 roku. Je tam kapka. Já to tady vezmu prostě tak nahodila, jo. A pak mám tady dvě miniaturky od Mel Mario. Tady tyhle ty dvě. Nosím je vždycky po kabelkách. Tady ta, fuj, nějak zežloutla. Nevím, jestli to je vidět. Plně je hnusně zežloutla. Fuj, nevím proč. Je to taková svěží, já nevím, možná květinová vůně. Jmenuje se to Romantic Girl. Tady tahle ta růžová. Je to takový, já nevím, to má takový divný ocas. Já nevím, prostě je to tak divně... Moc hezky to nevoní, mi přijde, teda dřív mě voněla, ale než jsem přišla tady na tu modrou, která voní úplně, která mi připomíná spíš tak jako parfém, než přímo tu toaletní vodu. Je to taky zase těžká vůně, bych řekla, taková hodně výrazná, sladká vůně, takže na léto úplně super. Stojí, myslím, 30 korun, tady tyhle ty, možná víc, nevím teďka, ale jsou fakt super a dají se koupit v Rossmanovi, oni jsou i vyráběný jakože pro Rossmann. A fakt krásně voní. To musím po kabelkách. Pak tady mám z Body Shopu. Tady tu... Tak je to toaletní voda. Jo, zase je to toaletka. A... Ježišmarja, to jsem vyhrála v giveaway, ale... To tak strašně smrdí. Je to, voní to po růžích, jo? Je to bio, jo? Takže... Asi. Nevím, Body Shopu je všechno přírodní, ne? Možná. A ještě k tomu byl krém, který taky nesnesu, protože to je taková... To smrdí jak žluklý. Prostě, já nevím, vůbec mi to nevoní a tady ta vůně je teda o něco lepší než ten krém, který teda věnovala mamce. A mamce to voní, teda nechápu, proč to strašně smrdí. Fakt jak zkažený krém. A tady to taky jako... Tady to voní víc po těch růžích, víc jako po přírodních růžích, ale pořád to prostě není to, co mám ráda, takže to ani nepoužívám, protože mě to fakt nevoní. Pak tady mám tady tu nějakou od Avonu, kterou mi darovala mamka. A opět mi nevoní. Ne, to je taková, já nevím, mě to přijde taková bábičkovská vůně. Takže to mi fakt moc nevoní. Jmenuje se to Celebre. Nevím, jak se to čte. Tady tahleta z Avonu. Mamce taky moc nevoní, tak mi ji dala. A asi ji věnuji zpátek, protože mi nevoní a nepoužívám ji. Ale když mám na sobě taky taková hrozně silná a fakt mě to připomíná bábičkovskou vůni a z toho se mi dělá špatně. Takže to nechci. Takže to věnu mamce zpátky. No ale teď už k mým oblíbeným voňákám, který fakt používám. Zase další z Avonu. Je tady ta Hawaiian Shores. Je to typicky taková letní vůně, taková, nevím, fakt taková po kytkách, taková jako silnější, ne, není sladká, ale zase mi přijde docela těžká ta vůně. A já fakt neumím popisovat vůně, už to vidím, protože u každého říkám skoro to samé. Takže vám moc nepomůžu, ale nevím, má to takový, jako je to takový hodně štiplavý do nosu, když jsem to teďka nasála. No, používala jsem ho na praxích někdy, ježiš, úplně na těch mých prvních praxích, takže v roce, nevím, 2 roky před nevím, nějak tak. Teď ji používám hlavně v letě, je taková hodná na léto, já snad nemám žádný na zimu, prostě používám všechno možný, ale tady tam mě vyloženě připomíná leto. Pak moje oblíbená, tu používám hodně často, je tady ta Adidaska. Tady to je teda zase toaletka, mám všechno toaletky a tady tam je hrozně pěkně voní, je to takový, ta voní vyloženě po kytičkách, taková úplně sladoučká vůně, zase úplně letní, no, jmenuje se Fruity Rhyme, nevím, je to docela menší, je to taková ta dražší, ne, ještě mají takovou tu stejně takhle velkou toaletku. A tady to je ta dražší, ta menší. Ale taky mně přijde, že voní výrazně z Adidas to vydrží, že jo. A ještě k tomu byl deodorant. Ten taky používám, krásně voní. Je to takový sladoučký letní. Zase všechno mám letní. Proč? Pak ty jsem měla oblíbený dřív, teď už moc ne. Jsou tady ty Playboye. Tady to je teda... tester, jo. Tady to se jmenuje Blade Sex. Ježíš, počkat, to asi bude. Oni to měli nějaký pojmenovaný a nevím, jestli tohle je název, nebo takhle se jmenují všechny a pak k tomu ještě nějaký jiný název. Takže když tak mě někdo opravte, prosím. Nevím, jak se tohle to jmenuje. Je to taková ta tmavá, má to černý obal tady tahleta. Zrovna. Ale jo, asi to bude to Blade Sexy. No a tady to je teda... To je ta, ne testr, ta oficiálně tohle testr. Takže, ale už mi to moc nevoní, no. Ale je to takový zase docela, už mi to zase voní, už jsem to dlouho nepoužila. Já už jsem z toho převonila, mě fakt to jsem na tom byla celou, jako jednu dobu závislá, takže se mi to vlastně očuchalo. No tak, a je to taková zase těžší vůně, není sladká, ale taková hodně výrazná. Ale pak to nebudu popisovat. Tohle je úplně skvělá, zase z Avonu, jmenuje se Santiny. Je to tady ta fialová, myslím, že to je vůně, ježišmarja, buď borůvky, nebo prostě nějaký takovýto fialový. Tam je takový jakože olejček a pod tím je taková světlá vrstva. Je sladoučká, fakt to voní jako nějaký ovoce. Tentokrát ne kytičky, ale ovoce, fakt sladoučka, jemná vůně, není, když to na sebe našplicháte, tak není nějak moc výrazná, takže je to taková jemňoučká, příjemná vůně. Zase je to takový vyloženě letní prostě. Pak tady mám tady tu Fergie Outspoken, zase z Avonu. Mně se hrozně líbí ten obal a strašně pěkně voní, ale docela výrazně, je to takový zase těžší, sladčí vůně, nebo taková něco mezi sladkou a já nevím, co se říká u vůni, já vůni vůbec nerozumím, takže tak nevím, a kdo máte, tak víte, ale fakt strašně krásně voní, to mám ráda, tu si šetřím, protože fakt krásně voní. A tady mám ještě takovou miniaturní, taky tohleto. Pak je tady zase nějaký tester z Avonu, Passion Dance. Je to taková, když je to plný balení, tak to je takový ten červený obal, má to takový jakože zakroucený, je to takový jako skřivený, ta lahvička je červená, Passion Dance. A když se mě na tom štve, že to používá moje babička, ale jako voní to pěkně, tahle vůně mi nepřijde tak babičkovská, ale vybavím si babičku, když to cítím. ale voní pěkně. Je to zase taková těžší vůně. Já mám všechny těžký, já nevím, já to fakt neumím popisovat, takže tohle video se vám omlouvám, to bude hrozný. Pak tady mám tady tu vanilkovou z Rossmanna, jmenuje se to Vanilla Fun. Voní to jako vanilka a já s tím osvěžuju vzduch. Tady v pokoji, protože to strašně pěkně voní. Na sobě to nesnesu, mě to vadí. Ale co se týče pokojový vůně, super, super. Strašně pěkně to voní. A já nevím, jestli máme ještě ukázat takový ty tělový spreje z Avonu. Asi jo. Mám teda tři ty spreje. Jeden je tady ten melounovej, zase voní po melounu. A no, fakt voní krásně po melounu a je to vyloženě letní, tady tyhle ty spreje. I když tady to vlastně ne, tady tohle to ne. Tohle je, mi vyloženě připomíná Vánoce, protože to je zvoní švestek, cukru, vanilky. Sugar Plum and Vanilla. Aha, takže krásně, krásně to voní. Takhle to vypadá. A no, už mám Vánoce, protože jsem to používala přes Vánoce. A tady tohle toto voní úplně ze těch všech sprejů asi nejlíp. Spíš, tohle bych už spíš přirovnala k toaletní vodě, než tady jako k tomu spreji, jen tak přímo na tělo. Já to používám na oblečení, protože to fakt krásně voní. Je to jedna z těch výraznějších vůní a je to teda granátový jablko a mango a to voní úplně prostě nejlíp. Tady z těch všech mě to vždycky nejvíc vonilo. Strašně příjemný. Fakt nádherně to voní úplně. Sladoučky, je to všechno sladoučky, jo. Hlavně tohle, když je tam i cukr. Ježiš, teď to tady mám takový zasmrděný, jo. No a tohle teda vlastně asi všechno, ty moje voňavky. Teď žádnou nemám. Ale voňavka na nohy. Tady tohle to od Balej. Citronový. Je to pěkně voní. Samozřejmě to dávám jenom na nohy. No, asi to bude teda všecko. Tak jo, tohle video asi bude takový o ničem, protože jste se dozvěděli jenom to, co mám, ale možná to bylo účelem. Jinak fakt já ty vůně neumím popisovat, já nevím prostě, co se o vůních říká. Takže prostě to hezky voní, jo. To mi stačí. Takže já se s vámi těším u dalších videa, klidně pište, co chcete zase natočit a já tady mám počkat nějaký seznam. Zatím tady toho moc nemám. Tohle je seznam. Takže zase něco natočím. Mám tady napsanou tagovku. Vzkaz pro mé pubertální já. Chtěli byste to? To by mě možná bavilo, už mi i pár jako vět napadlo. Nevím teda, ještě si musím úplně zjistit, jakože co je podstatou toho tagu. Takže si zjistím. A já se vám těším u dalšího videa. Mějte se krásně. Ahoj. Ježišmarja. Já peču pizzu. No, asi bude trošku křupavá ta pizza. Já jsem na ní úplně zapomněla. Já jsem se šla malovat, když jsem tam strkala. A pak jsem šla točit video. Ale ne, není úplně černá. Barbie girl in a Barbie world, like a plastic, it's fantastic. You can brush my hair and dress me everywhere. Imagination, life is your creation.